Vlastně ten název Silicon Family je vlastně na první dobrou. Když jsem se poprvé sešel ohledně toho, jak budem koncipovat tu výstavu s Otto Urbanem, tak jsem mě zeptal na takovou otázku, kdybych měl charakterizovat svoji práci a popsat ji jedním, dvěma slovama. To první, co mě napadlo, že je to silikon, vlastně v té formální rovině, ten, který provází vlastně všechny ty obrazy, ať formou zalejvání nebo formou linkové kresby. A ve formě obsahový je to vlastně rodina. Tvůj stín šel ke mně, dotknul se mě. V momentě, kdy já tu kresbu používám tak, že ji tlačím z kartuše pomocí silikonové pistole, tak nikdy vlastně nedosáhneš nějakého perfektního tvaru. Je to stejně tak, jako když používáš spray. Ty se snažíš to udělat dobře, ale ono vlastně ten materiál pomocí toho přístroje ti to neumožní. Ten silikon dohromady s těma třpitkama vlastně ten obraz posouvá trošku níž, trošku dehonestuje. Tím, že jsou vlastně ty témata někdy až trošku takový na hraně patosu, může ty obrazy nějakým způsobem znehodnocovat. Už protože je to vlastně materiál, který nás obklopuje všude možně a je to takový jako materiál, který charakterizuje tu dnešní dobu. Možná ty poslední obrazy jsou trošku odlehčený, protože jsou odlehčený od toho maximálního kontrastu černá bílá nebo černá třpitivá.